Lizzie Borden. Lizzie Borden vzala sekeru a dala matce 40 ran do hrudi a otci dal 41. Její rodiče byli nalezeni v domě mrtví. Tělo matky bylo na podlaze v ložnici a tělo otce na pohovce v obejváku. Oba byli zabiti sekerou a policie měla podezření, že to udělala Lizzie. Začala se chovat velmi podivně. Byla jediná spolu se služkou, který byli v domě v době incidentu. V té době nikdo nevěřil, že by to udělala Lizzie, ale nebyli schopni dokázat, že to opravdu udělala. Nebyla tedy nikdy ve vězení. Po soudu se Lizzie a její sestra přestěhovali do nového domu Maplecroft. Dům, kde došlo k vraždám, se nyní jmenuje Lizzie Borden Bed and Breakfast Museum. Lidé přicházejí z celého světa. Chodí si vyzkoušet, jaké to je spát v místnosti, kde byla zabita její matka. Ale ne všem se tam spí dobře. Každý z nich má zážitek do konce svého života. Někteří slyšeli plačící ženu. Jiní tvrdí, že viděli ženu ve viktoriánském oblečení, jak udírá prach a přerovnává kytky. Jiní slyšeli kroky, ale nikdo tam nebyl. Dveře se sami od sebe otevírají a zavírají a z místnosti jdou slyšet hlasy, i když je zcela prázdná. Jeden muž byl v hotelu. Všiml si, že polštář připomínal lidské tělo. Na polštáři byl vidět obrys hlavy. Když se podíval znovu, všechno bylo normální. Později se dozvěděl, že byl v pokoji, kde byla zavražděna paní Bordenová.